Po 4 letech se do Slaného vrátila olympiáda dětí a mládeže. Organizátoři ze 3. základní školy, podporováni starostou Martinem Hrabánkem, připravili více než důstojné zahájení a zvládli i 2. den plný nejrůznějších sportů. Ale pojďme od začátku. Ve čtvrtek 24. května úderem 18. hodiny začalo slavnostní zahájení, kterého se zúčastnil i trenér olympijských vítězů z Nagana Slavomír Lenner. Dále pak bývalý hokejista, držitel bronzové olympijské medaile, který v NHL odehrál neuvěřitelných 1240 zápasů, Patrik Eliáš, skokan na lyžích, vítěz světového poháru v roce 2006 Jakub Janda, dále představitelé našeho města a další významní hosté. Nechyběl ani nástup mladých sportovců, kteří reprezentovali své školy. Dodejme, že kromě 5 slánských škol přijeli i žáci z Velvar, Kladenského sportovního gymnázia a ze vzdálených spřátelených Bolatic. Bohužel z Pegnic letos přijet nemohli. Takže ještě jednou všem velký dík vám sportovcům chci popřát, aby se vám olympiáda líbila, abyste si ji užili skutečně v tom duchu fair play, protože není úplně nejdůležitější zvítězit, i když je to samozřejmě taková hezká přešlička na dortu, ale důležité je pěkně si zasportovat a všechny ty závody si užít. A nyní mi dovolte použít tu kouzelnou formuli, dovolím si prohlásit hry 4. olympiády dětí a mládeže za zahájené. Olympijský oheň zapálil Patrik Eliáš. Dobrý den, já vás tady všechny vítám. Jsem velice rád, že je tady taková hojná účast a přeju vám, není důležité vyhrát, ale hlavně dobře se pobavit. Přeju vám hodně štěstí. Ahoj všem, jsem strašně rád, že jsem měl takovou čest dneska zapálit olympijský oheň tady u vás ve Slaný. Jsem strašně rád, že vás je tu tolik. Hrozně rádi vidíme mládež sportovat. Je to skvělý základ do života, naučí vás to mnoho. A v této olympiádě já vám přeju hodně štěstí, zábavy, ať vás to baví a hrajte ve duchu fair play. Takže hodně štěstí přeju. Hezký dva dny vám všem. Po slavnostním zahájení se začalo hned sportovat. Nejdříve ve šplhu na laně, na počest našeho prvního vítěze olympijských her. Bedřich Šupčík získal zlatou medaili v této už neexistující disciplíně na 8. olympijských hrách v Paříži v roce 1924. No a potom přišla na řadu disciplína, kterou pořadatelé nazvali letní biatlon. Štafetový běh na náměstí byl proložen střelbou a každý nesestřelený terč znamenal trestné kolo kolem kašny. Tento závod opravdu nadchl jak soutěžící, tak i přihlížející diváky. První slánský olympijský den byl zakončen ohňostrojem. V pátek se pak do soutěží zapojili stovky dětí, které zaplnili atletický a fotbalový stadion, akvapark, tělocvičnu a obě hřiště u 3. základní školy. Nám nezbývá, než poděkovat všem, co tento dětský sportovní svátek připravili.